Diabetu. Touto nemocí u nás trpí kolem milionu lidí. Navíc odborníci odhadují, že až čtvrtina lidí s cukrovkou o své diagnóze vůbec neví. Podrobněji o tom budeme mluvit 6.50. Teď 6. hodina ranní. Roman Fojta má připraveny první ranní zprávy. Pěkný den. Na jevišti Národního divadla měla včera českou premiéru dvě představení světoznámého choreografa a dlouholetého šéfa nizozemského baletu Jiřího Kiliána. Setkali se v nich hned dva taneční soubory najednou. Ve Forgotten Land tančí členové korejského národního baletu, v novější inscenaci Gods and Dogs pak tanečníci baletu Národního divadla. Na zkouškách natáčela kolegyně Eva Spáčilová. Do střední Evropy dnes začne proudit od jihu teplejší vzduch. Jak bude teplo v příštích dnech, tak to teď proberu s meteorologem České televize Michalem Žákem. Zdravím tě, pěkný rád. Tak jak to bude v nejbližších dnech nejdřív s teplotami, zvláště pak v neděli, protože bude festival svobody probíhat v mnohých ulicích, tak se k tomu dostaneme, jak to bude i v neděli. No a i poněkud překvapivě také v Alžírsku, je to tam výjimečný jev. A to tedy v Americe, americké Chicago, možná obyvatele zaskočil příval sněhu, nějak přišel dřív, nebo proč? Policisté v Moravskoslezském kraji se v těchto dnech, kdy je brzy ráno a k večeru špatná viditelnost, zaměřím dál budeme mluvit v dnešním studiu 6. Na dnešek připadá Světový den diabetu. Touto nemocí u nás trpí kolem milionu lidí. Navíc odborníci odhadují, že až čtvrtina lidí s cukrovkou o své diagnoze vůbec neví. Podrobněji o tom bude mluvit kolega Ondřej Topinka v 6.50. Na dnešek připadá Světový den diabetu, nemocí, která je jednou z asi konkrétně na 90. kilometru dálnice D1 u Humpolce sleduje. Radované, tedy dobré ráno, jak vypadá dálnice na Vysočině teď po ránu? Dálnice pokryl ve čtvrtek ráno na mnoha místech náledí, vozovky jsou po nočním vyjasnění a mrazu sízne jen s velkou opatrností. Tak se na to podívejme, v Husinci na Prachaticku je Martin Štěpánek. Martine, jaká aktuálně situace je tam? 16 osobností se letos stane držiteli řádu Vavřínu. Nejvyšší vyznamenání po generace tradiční rodiny plzeňských Sládků, tak třeba v těch posledních 30 letech, jak zasáhly moderní technologie i do vašeho oboru. O čem budeme mluvit dál v dnešním studiu 6? Třeba o tom, že odborníci na finance každoročně varují před krátkodobými půjčkami před Vánocemi. V 7.35 o tom budeme mluvit podrobněji. Třeba o tom, kdo si nejčastěji půjčuje rizikově. I přesto, že odborníci na finance každoročně varují před krátkodobými půjčkami dlužníků, ale zároveň taky i na samotné poskytovatele, protože tam se právě člověk může dostat do té dluhové pasti u těch poskytovatelů, kteří jsou neznačkových bankovních domů nebo neznačkových institucí. Ty rady, když člověk po Vánocích zjistí, že není schopen tu půjčku splácet, jistě by si neměl na splácení jedné půjčky brát jinou, to je základní asi pravidlo, ale když k vám přijdou lidé, jak vy jim radíte, co se s tím dá dělat? Zlínská univerzita Tomáše Bati pořádá dnes setkání a besedu s pamětníky, někdejšími studenty a organizátory revoluce v listopadu 89. Podrobněji o programu 7.50 budeme mluvit s kolegou Lubošem Dostálem. Festivalem svobody si Zlín připomíná 30. výročí sametové revoluce. Tamní univerzita Tomáše Bati. Tak jaký prostor se stane náměstím Václava Havla? Řekněme, jak rychlý a jednoznačný proces to byl schválit tuto novinku. Dnešní ten slavnostní akt, tedy pojmenování náměstí Václava Havla, jaký k tomu bude program? Výročí 17. listopadu 89 i další program, konkrétně třeba rekonstrukci stavby papírové zdi, tak oč se jedná? To, kde ta zeď byť už trošku omoklá stojí, kde budete pokračovat se stavbou a jak to potom bude vypadat posléze s demolicí? Počasí před startem nebylo ideální, bylo zataženo, pršelo. Proč NASA ten start neodložila? Počasí, to špatné počasí ovlivnilo nějak ten start. Pojďme na přistání. Astronauti měli za úkol na měsíci přistát mezi takovými poetickými názvy míst Mořem ostrovu a Mořem poznání. Tak proč právě to místo? To je posledně řečené informace, ještě další aktuální dodatek. 6 zraněných si vyžádala dnešní nehoda autobusu, nákladního auta a osobního auta na silnici 55 u Břeclavy. Úsek je teď aktuálně neprůjezdný. Dopravu odklání policie přes Ladnou. Na místě